Ahoj a vítejte u další epizody ze hry Motorsport Manager. V téhle epizodě budeme mít teda první závod ve druhé sezóně. Doufám, že se umístíme lepší než devátý, co jsme byli v první sezóně, kde jsme měli úplně základní auto. Dneska už máme auto lepší, zainvestovali jsme do něj pěkně v minulém díle. Pěkně jsme si to nastavili a nyní se vyrazíme. Nyní vyrazíme do arény. Takže ukáž, Part Condition Fix Times, to nepotřebujeme, Ultra Soft. Máme tady ultrasoft pneumatiky, super soft, ale nemáme tady ultrasoft, change setup, když se podíváme, tire choice, super soft, ultrasoft tady nemáme, takže to nám je tak nějak k ničemu, takže tohle z toho dávat nebudeme ani jedno a dáme jenom tady performance increase. A myslím, že to sami uděláme teda u toho druhýho, super soft tires were more slowly, moment, to bychom mohli dát tady ten bonus, super soft, aby si jížděl mý, Falko. Smoothness 18, hele parágička, myslím lidi, že pojedeme velice dobře s tím. Bohužel problém je, že už jsme zjistili minule, že Falco víme, že s náma nebude chtít prodloužit kontrakt. A podívejte na něj, jak on je dobrý. To je špatný lidi, no nevadí. Nevadí. Necháme to takhle nastavení, necháme takhle, jak je. Počasí vypadá, že pršet nebude určitě prvních 8 kol, no 5 kol, co vidím. No tak... To asi necháme nastavený takhle, jak to je. Nebudeme tady nic dělat. Dáme mu samozřejmě, aby trošku pušoval hned na začátku. A tobě dáme taky, aby si pušoval víceméně. A palivo, jak jsme na tom, počkat, když nastavíme ten car setup, change setup, je tady 30 kol. A palivo nám vystačí na 12 kol. To by možná nebylo od věci začít pušovat ze začátku, aby jsme si ukradli nějaký ty pozice. Potom jet tak nějak středně během závodu, to bychom mohli teda ujet teďko 10 kol ohledně paliva možná. Jak jsme na tom vůbec s kolama, na kolik ty kola tady vydrží, au, ty nevydržej moc. No ale v tom případě, když tyhle ty kola nevydrží moc, 8 kol řekněme, tak i to palivo bychom mohli snížit možná. Ono nám to přidá 0,154 vteřiny na kolo, to bychom mohli získat aspoň jednu vteřinu na těch 8 kolech. Což myslím, že takhle to necháme nastavený. Necháme to nastavený, ale takhle jenom u toho jednoho. U Falka to nastavovat nebudeme, tam necháme plnou nádrž, protože mu jsme dali ten bonus, aby se kola sjížděly pomalejší. Jak vidíte, 9 až 11 kol, což je výborný. Necháme to nastavený takhle to palivo, aby ho mohl když tak pálit potom, aby jsme mohli řídit trošku víc agresivně. No ale a hned z začátku bychom mohli možná, i tomu Falkovi bychom mohli nastavit overtake, hned ze startu, hele, proč ne? Takže jdeme na věc. A kolikátý jsme, ježišmarja, to vypadá špatně. André je 19, Falko je 12. No, uvidíme, snad si nějaký pozice ukradne, jdeme se podívat tady na Engelharta a uvidíme, jak on pojede. Takže jeď kamaráde, a je to tady, ale už se bereme. No tak, a už jsme, už 11. ne, sakra, vzali jsme ho zvenčí. Tak dělej, snaž se trošku, a jo, bereme zevnitř a jsme 10. perfektně. Tak, jeď dál, tyjo, ten jede dobře, musíme si ale hlídat pneumatiky. Dělej, tyjo, jsme, je to těsný, no tak, předej ho, jo, trošku zvenčí, že bys, no, nedá ho zvenčí, to je škoda. Tak, pokračuj, kamaráde. Pneumatiky, jak jsme na tom, jedno kolo jsme ještě ani neujeli a jeli jsme 10%. Možná bychom mohli nastavit ten styl trošku jinak, zase jsme se propadli na 12. Ajajajaj, ztrácíme pozice, ale tak jako s tím musíme počítat, víme co máme za, ale podívejte, on se tam probojuje snad zpátky, ne? Jak, no tak. Ajaj, ne, 13. propadáváme se, ale myslím, že pořád 13. pozice je super na naší formule. Tady jemu změníme trošku na neutral ty pneumatiky, nechci, aby jemu on je tolik sjížděl, podívejte se na něj, on má sjedeno už 20%, Falco má tady jenom 17% je to, a to i on tady řídil na pušoval místo Falka, který víceméně atakuje. 12. pozice, podívejte se, pěkně si to drží, Falco, jeď, máš ještě na nějakých 9 kol. 10. pozice, výborně. Hele, tyjo, jsme 10., že bychom utrhli ještě 9., ale já potřebuju ty pneumatiky trošku zase sklidnit.
Dáme, ukáž, dáme je na neutrál teďko chvilku, uvidíme, jak se s tímhle s tím dostat, kam se... Co to je tohle sto? Neříkej mi, že bude pršet, je to nějak tmavo, ne, to byl jenom stín za budovou, dobře, dobře, takže tohle sto v pohodě dáme. Máme tady pneumatiky, ty jsi v pohodě, zpěváky palivo na 8 kol, Engelhardtovi ty, podívejte, už se to tady trošku rozděluje, že bychom vzali to 9. místo, taky nedali, nedáme to, asi nedáme. Tak pojeď hlavně, a paliva nám moc nezbývá, měli bychom dát teďko high intensity, ukáž, jo, na motor, vypadá to, že se asi propadne, nevěřil bych, že bychom se takhle mohli udržet, no a my tady máme docela slušnou spotřebu paliva, tyjo. Vypadá to, že oba dva budou muset jít ve stejný moment do depa, což se mi vůbec nelíbí, lidi, to nebude vůbec dobrý, máme 60%, 67% pneumatik, myslím, že takhle to zatím necháme, a držíme si pozici aspoň, jo. A na 11. už na nás útočí, možná bychom potřebovali zase trošku zrychlit. Přeci jenom bychom mohli ohledně těch kol začít víc atakovat. Řídit víc agresivně a byli jsme 9. chvilku. My zase nejsme, jo. Tak jeď, Falko, jeď. Máš ještě na 6 kol. Ty tady máš, no ten má tak na 2 kola to palivo, jemu dáme teda, aby overtake, je 19. tyjo, ježišmarja, ukáž, jak si na tom Gomez, s tebou to nevypadá dobře, úplně poslední, ale tak s tím nějak počítáme. A on bude, brzo pojede do depa, Gomez pojede do depa dřív než Engelhardt teda, protože jemu teď pak dáváme pushovat a on má víc světý ty pneumatiky, tak myslím, že pro něj, to vypadá pro Gomeze, že tady to je poslední kolo. Jakmile projede cílovou čarou, tak potom kolo zatím mu dáme, aby jel do pitu. Dáme mu trošku, aby pušoval teda ty kola, aby se trošku víc zahřáli. A tady, dáme neutrál. Potřebujeme schladit ty gumy, no jo, už to akorát říká. Jsme 10. pojďme se na ně podívat, jak to bojujeme o tu 9. pozici. Nevím, jestli bychom nebyli celkově jakoby schopní to nějak utrhnout. S Gomezem už jsme to projeli, kola na 33%, takže určitě lidi, sjedeme si teďko do depa a dáme teda pitnout, dáme mu teďko softiáky a fuel option, dáme mu plnou na 12 kol, součástky necháme, zapomněl jsem, je to první závod, naše součástky moc toho nevydržej, ale dáme mu fast pit, to by šlo. No a tady Engelhardt, on je teďko 8, což je výborný, jak to vypadá s počasím, vypadá to, že nebude pršet zatím, dobře, to jsem si měl zkontrolovat taky u Gomeze, než jsem tam něco nastavoval. A bojím se, tyjo, že já ho budu muset nastavit i Engelharta, aby vyjel do depa, protože s těma pneumatikama on už toho moc neudělá, dáme ho do pitu. A takhle plnej, sice trošku zbrzdíme Gomeze, ten bude pěkně naštvaný, že jsme dali oba dva ve stejný moment do depa. Jen tak jsme to stihli, podívejte na to, Engelhardt, dobrý, projel jsem. No a tady ten bude pěkně, to je špatný, to byla špatná volba, ale jako nemáme pneumatiky, myslím, že se spíš budeme starat o toho Engelharda, Gomez, prostě toho necháme za ním. Chudá Gomez, teďko teprve doplňuje, ztratil hodně času, ale my potřebujeme tady postarat se o Engelharta prioritně. Protože ten má prostě lepší zkušenosti a lepší formuly. Doufám, že on se tam nějak dostane. Dáme ho teď na médium, jenom ak si jede. A stejně tak to uděláme i tady u Gomeze. Uvidíme, kam oni se dostanou. Týmy. Akorát si stěžoval, že není velký fanoušek zrovna toho, aby za svým spolujezdcem jen tak seděl v formuli a čekal, než jim čekal v pitu. No. To bylo špatný, to mi vůbec nevyšlo. Měl jsem si to líp hlídat. Každopádně teďko si zrychlíme na několik kol čas. Protože starat se o to teďko není o co. Necháme, jak si prostě jedou na to médium. Uvidíme, jak tohle to dopadne, jestli budou schopní zajet až do konce, tyjo. Já mu dám snad i low a tady snad taky, tyjo. Low. Takhle. A důvod je jasně, my ztratíme určitě nějaký ten čas, ale zase my ho doženeme tím, že nepojedeme do pitu, lidi. My pojedeme do pitu jenom jednou potom. Gumy potřebujeme zahřát trošku, koukám. Tak dobře, zahřejeme gumy. Máme na 6,5 kola. Perfektní, Ines Santa se vyboural a my jsme 15. a 17., což vypadá dobře.
Což vypadá dobře, my se asi udržíme 14.13. jo, lidi mění v depu pneumatiky. A pokud všechno půjde dobře a nebude pršet, což vypadá, že vydrží slunečný počasí až do konce, tak my bychom lidi mohli mít už jenom jednu zastávku v depu. A cože? Condition, motor je ve špatný, ne. Máme hrozný kondici tyho naše formule. Budeme muset vylepšovat naše kondice, lidi. Ale jinak je to v pohodičce, myslím, že to bychom mohli dojet. Pokud všechno půjde dobře, tak snad to dojedeme. Snad se nám neporouchá naše formule. Má světý pneumatiky, no to vidím. To vidím, 30%. A hele, lidi, necháme jet ještě na kytlenských pneumatikách, 30%. Dáme jim na nějakých... Jak. Jsme devátý teďko s Gomezem, 21% pneumatiky. Výborně, takže teďko jsme pátý, projedeme do departy. Podívejte, intermediate, jako oni zase tolik nebudou sedět, ty jsou spíš na to mokrý, ale vydrželi by 20 kol. No, bohužel, dáme mu tyhle sty. Fuel option, doplníme do plných, protože pak budeme trošku... Nebudeme, moment. Palivo potom 11 kol zbývá, ale jo, doplníme to do plných. Pit strategy, rychlou. Super, dáme to takhle. No a podíváme se u Gomeze, toho pitneme taky, dáme mu nový pneumatiky, naplnit do plných, part condition. Tyž, podívejte na to, převodovka je ve špatném stavu, rychle. A jedem. Tak. No a teďko. Dobrý. Pátým, perfektní. Doplníte palivo, rychle to doplníte, propadáváme se, ale dokonce bychom si, když si udržíme tuhle tu pozici 12, tak budu hodně šťastnější víc jak blecha lidi. A myslím, že to bychom klidně si udržet už mohli. Za to bychom dostali takových bodů Engelhard, panebože, ty by si nás vyšvihnul nahoru. Gomez je 17. lidi, vypadá to dobře, ale zase je tu problém, podívejte, Valdez, a vypadá to, že Zephyr Racing má novýho řidiče, Arbelo, a ten tam nebyl. Valdez si pamatuju. A on nejede taky špatně, a on je hned za náma, což je škoda. Doufal jsem právě, že kdybychom měli jako větší náskok od nějakého týmu, aby jsme jako tým dostali se do dobrý pozice. A můžeme teďko trošku pušovat, jsme 11. a můžeme na to trošku šlápnout, protože máme paliva víc než dost. Stejně jsme na tom tady, můžeme dát trošku pušování, ale lidi, já se bojím o ten motor a o tu převodovku. O ten motor, tady ten už je na tom tak špatně, ne. Hele, hlavně to dojeď, Gomez, hlavně to dojeď. A máš to porouchaný ty díly a ty taky to dojeď, prostě low na engine, ak se mi nebo potřebovává, potřebujeme to prostě už jenom dojet, lidi. A je mi jedno, jestli se propadneme v nějaký ty pozici. A condition... Já vím. Musíme jenom doufat, že se nic neporouchá. Je tam ještě 8 kol. 8 kol zbývá, lidi. Ten gearbox. No jako jestli vyjdem do pitu, tak to máme stejně... po závodě. To je dilema. Ignorovat. Pneumatiky dáme neutrální. Tady koukám, taky už se to zahřívá, neutrální, ignorovat ty převodovky mizerný, ne, to mi nedělejte, tak to tohle jsou věci. Dobrý, jsme devátý, v pohodičce, to nevadí. A 6 kol, dobrý, 10. budeme za chvilku, cože zase, jo, protože lidi staví v depu, no hele, pokud, prostě naše strategie byla, že nepojedeme do depa a pokud nám tohle to vyjde, pokud se udržíme, tak podívejte na to, jsme 10. a 13. lidi. A to jedeme ignorovat. Motor a gearbox na 8%. No tak, zbývá 6 kol. Prosím, dojď to. Lidi, já nevím, co mám dělat, tohle se nám ještě nestalo. Podívejte se ale na to. OK, jejich součástky byly tak zničený, že oni museli do pitu. Prosím, my to musíme vydržet, jak jsme na to... 4%. Já nechci retire, musíme do pitu a musíme to opravit asi. Fix parts za 20 sekund, to si děláte srandu. Kdybych dal i tady tomu fixnout, 37 vteřin. Fast, no normální fast. Dáme ho takhle, prostě ak to hlavně dojede, nechci, aby šel kvůli porouchaným součástkám mimo závod.
A tobě budeme muset dát asi taky ten pit, tyjo. Lidi, máme to risknout. Máme to risknout. 8%, tyjo. 19%, 8%. A... Ukaž. Jak jsme na tom? Oh, budeme muset do pitu. Budeme muset do pitu. Part condition. Fix part. Ach, to je tak špatný, lidi. Tak jsme se propadli. Tohle to prostě... Fuel. Nebudeme dělat nic jiného. Nic jiného nebudeme dělat prostě. Z 8. místa. Já se bojím, že bychom to, podívejte, jak se nám kouří z formule. To prostě bychom nedojeli a museli bychom to ukončit závod, což se mi vůbec nechce. Radši dojedeme prostě poslední. Radši, podívejte ty formule, všude se porouchávají, tyjo, každýmu. Jsme 12. ale, dobrý, opravili jsme to, jsme 12. a 14. Hele, myslím, že i takhle, na to, že jsme museli opravit ty součástky, tak to vypadá, že se umístíme dobře. Tak, sjetý pneumatiky, neboj se, to už je poslední kolo, to dáš, kamaráde, snad se nevysekáš. 12. a 14. díky tomu, že 4 formule nedojeli. Tak, a je to 14. Gomez, jo. 12. Cože, on ještě nedojel, jo? Snad dojel, ne? 12. Takže, hele, já myslím, že tady to je docela dobrý úspěch, tenhle ten závod. Dobrý úspěch. Podívejte na to, ty pneumatiky na 17%. Škoda, že jsme museli zastavit v tom depu, jinak bychom měli mnohem lepší pozice, to by bylo neuvěřitelné. A musíme se soustředit opravdu teď na to, aby jsme udělali spolehlivější ty naše součástky. Spolehlivost je docela důležitá, jak je vidět, hlavně u takového závodu, kde jsme ztratili 20 vteřin v pitu na obou formulích. Když se na to podíváte, tak No, dobře, skončili bychom asi 11. to vypadá tady, že tady toho bychom stihli, tohohle z toho už bychom nestihli asi, tak jenom to jedno místo, možná i tady s ním bychom mohli ukrást ještě jedno místo s Andrem, ale víc bychom toho asi stejně nestihli. Oj, a je tu problém, lidi, no jo. Podívejte, zapomněl jsem na to, že akorát prvních 8 řidičů dostává body. Takže máme smolíka, nemáme ani jeden bod. Pokračovat. Kvaky Duck Racing, tým je 8. Tak to vůbec není špatný. Pokračovat, dobrý. To je docela dobrý start tohle z toho. Problém je, že naši řidiči se vůbec neumístili. A to oni nebudou potom šťastný u nás takhle. Tyhle ty pravidla na tuhle sezónu, lidi, nejsou nejlepší. To jsme možná... No, to jsme na tom špatně. Tak, ukáž, morálka 100%, 100%, to je jasný, mají super morálku, protože jsme se dobře umístili. A pokračovat, 800 tisíc nás bude stát jeden závod, což je parádička. Dáme pokračovat. Tohle si to už vidět nechci a máme novej motor. Tak. Dáme teda pit cruise, nikdy dělat zatím nic nebudu. Podíváme se tady na auto a oni budou opravovat naše součástky, takže teď nemůžeme dělat nic. Podíváme se, check your car, 41 hodin, dobře. Máme tady interview, mluvili jsme s Falkovým mechanikem po závodu. Řekl nám, že brzdy selhaly kvůli vašemu špatnému selhání v továrně. Cože, já jsem objednal ty nejlepší, co jsme mohli, my jsme prostě nemohli objednat nic lepšího. Máme špatnou továrnu. Sometimes you need to take risks. Tak, někdy prostě musíme zariskovat. Ať je to, co je to. Máme hotový motor. Náš tým ale teď opravuje formule, takže my dělat nic nemůžeme. Dávat nikam ten motor zatím taky nebudeme. Máme tady teda originální motor, což tenhle ten ukáž. 72, ten je o dost lepší, lidi. Takže ten hned dáme, dáme ho Falkovi. Falkovi ho dáme tenhle ten motor, tenhle necháme teda pro Gomeze. A budeme dělat samozřejmě, pracovat na spolehlivosti. Uděláme nový motor rovnou, uděláme teda motor číslo 2. Na něj nás snad zbydou peníze. A máme tady teda, přidáme... Pěkně, to vůbec není špatný. Jo, vím, že půjdeme asi do mínusu, nebudeme mít peníze, bude to špatný. Ale hele, zkusíme to, zkusíme, kam se s tím takhle dostaneme. Máme teda
Budeme teď muset počkat 17 dní na nový motor. Opravy nám skončí dneska. Dáme hned teda improve parts a budeme pracovat lidi. Budeme pracovat, počkej, pracujeme na brzdách teďko? Nechci na brzdách. Chci hlavně tenhle ten motor vyškolit. 2 hodiny před závodem bude na 100%. No, to je zajímavý. A závodní mechanik. Počkej, kdybychom je prohodili. Tak to bude, a ten je pomalejší. Tady ten je lepší. A mohli bychom možná... Pan fixes, chemistry, pit stop, concentration, reliability, performance. Performance on má na 8. Tady ten má performance na 6, proto je pomalejší. A spolehlivost, ukáž, na 8 a tenhle na 9. Tuhle tu samantu vůbec nepotřebuju, lidi. Tuhle samantu vůbec nepotřebuju. Podíváme se, jestli si nemůžeme nějaký race mechaniky dát. Oh, ten je dobrý. Ten je dobrý, ale na tohle z toho nebudeme moc mít peníze, protože potřebuji, aby jsme rychle mohli opravovat nějaký ty součástky. Podíváme se, break contract tady 0. Nechci nikoho, u koho bych musel něco platit. Performance 16, to si děláte srandu. A spolehlivost 9,4,9. Boris, pitstopy 16, performance 16. Mohli bychom, approach mechanika je chtěl by u nás dělat, tak začneme, ukáž. Wages are important to me. Podíváme se, počkat, podíváme se, jak jsou na tom naši mechanici teďko. Máme teda pit crew. Ne, pit crew nepotřebuje, jo, ale jsme čtvrtý, tyjo. Naše pit crew jsme čtvrtý, tak to je pěkný, tak děláme docela dobře. Tady nic dělat nebudeme teďko, týmy. Ten je nám k ničemu tenhle. Starfa, ukáž kolik. 37 tisíc za závod, jo, si bere tadle. A tenhle ten 67 tisíc, 3hvězdičkovej. OK, 67, možná 100 tisíc bych chtěl potom Boris tady. Ale on má 2 hvězdičky jenom. Tak to určitě bychom mohli approachnout ho a start negotiations. Ale dáme mu třeba 40 tisíc, to by šlo. Medium contract, tak ten mu dáme klidně medium contract. I'd like nice signing of fee. Dobře, dáme ti, kamaráde, 54 tisíc bonus. A bonus size je important, takže dáme, pokud se umístíme 8, tak dostaneš vždycky dalších 42 tisíc třeba. A signing bonus dalších 42 tisíc. To myslím, že by stačilo. Takže pošleme mu to. Negotiating. Jsem zvědavý, kdy dostaneme nějaký ty informace o něm. Když se podíváme do kalendáře. Tady. Tak nevím kdy. Tak necháme běžet čas. 29. Tak zatím nám teda tým tady dělá na formuli, spolehlivost na motoru dělá 59%, což je dobrý. My teda budeme zatím pokračovat, dokud nebudeme mít toho novýho narozeniny, jo. Jo, velkou party, 100 tisíc, tamhle jdi, nevím prostě, jak to uděláme finančně. A máme tady kontrakt a on červeně. Ne, počkej, to je tohle, OK. Tak ukáž, co, ej, delighted. Výborně. Dáme mu teda 43 tisíc. 48 tisíc. A to je skoro 44 tisíc. Hele, dáme mu maximum, co můžeme. 47 tisíc. Víc prostě mu ani dát nemůžu. No a signing on fee. 48 tisíc mu zvedneme takhle. Tak. Uvidíme, co on na to řekne. Jdeme teda pokračovat. Podíváme se, jak jsme na tom s naším motorem teďko. Máme to v nějaký dobrý 71% tenhle motor. Hele, to asi necháme. Podíváme se teďko na ten gearbox. To potřebujeme opravdu, ta spolehlivost na tom gearboxu je špatná, lidi. Takže jdeme na to. 3,5% za den, 3,4 za den. Necháme to na těch 3,5% za den. A máme tady sponzory, což jste taky dobře poradili, což je úplně perfektní. Že bych se měl počkat vždycky, až budeme mít 3 sponzory.
jako máme teď na tomhle slotu, abych si měl z čeho vybírat. Takže mrkneme se na to. Samozřejmě Erik Schuster poradil, kdo jiný. A podívám se na ty 4 závody. Když budeme 10. lepší, dostaneme 400 tisíc. To si děláte srandu, jak tohle to uděláme, to ještě nevím. A tady 6 závodů. Dostaneme 250 000 za závod, to znamená 1,5 milionu a 300 tisíc, 1 milion 800 tisíc. OK, tady ten nám dá taky 1 milion 800 tisíc. A tenhle ten nám dá 800 tisíc a 1 milion 600 tisíc. Hele, myslím, že je jasný, že si vybereme tady toho. Jo, počkat. Bonus payment za závod. To bychom ale museli být na tom 10. místě aspoň, aby nám to dali. Aha. No takhle musíme být na 12. místě. Deutsche Air, Luxina. Hele, asi se vezmeme jenom těch 800 tisíc lidí. Na 4 závody přece jenom je to dobrý. Takže pojď sem, to je prostě 200 tisíc za závod, jen to pikne. Vezmeme si to takhle. Tady máme další deal na 10 závodů. A ten nám dá 2 miliony 200 tisíc celkem, takže určitě tohle z toho si vezmeme. Sice bych měl počkat na ty 3 díly, takže počkáme ještě, není, je to zbytečný docela. Co je tohle z toho? Boris Vokov, jo, na tom pracujeme teďko, takže to si počkáme, tady. Ona má sice ten skill. Ale tady ty nepotřebuju skoro ani jeden, tyjo. Ultrasoft Tires, ty skoro vůbec jsme ještě nepoužili ani jednou. A opravování dvakrát rychlejš, ne, dobře, budíš. Bylo by to dobrý, ale obejdeme se bez ní. Samanto, půjdeš, ty půjdeš. Tak, dáme pokračovat. Co se tady děje? Co se tady děje? Pit crew, máme, že bychom se podívali taky na nějakou novou pit crew. Jako máme tady, ukáž, kola 13, refuel 14. Kola 12, refuel 11. Jak jsme na tom tady z refueling? 14, 13, OK, takže to stačí. A front jack, rear jack, že bychom tady měli na ty jacky. Ne, nebudeme, pit crew necháme. Hele, jsme čtvrtý, to prostě na tým s těma možnostmi, jakými máme, s těma penězmi, jaký máme. Myslím, bohatě stačí. Bohatě to na to stačí. Potřeba, počkáme se ještě 3 dny a 22 hodin na nový motor. No a mezi tím budeme pracovat tady na našem gearboxu. Kde musíme zlepšit spolehlivost. Tak, jdeme na to. Yokohama, závod druhý z 16, Formule 1. Dobrý, přeskočíme to, to mě tak nějak moc nezajímá. A doufám, contract proposal Boris, co nám na to řekne. Pozor, motor je hotovej, design novýho motoru je hotovej. Hned se podíváme, jak na tom jsme, fit parts, kdybychom teda dali ten motor semka. Dáme ho sem, 7 dní před závodem, jo. Tak to nedáme, protože spolehlivost bychom... Dáme ho tam, lidi. Dáme ho tam. Dáme motor semhle. Jemu dáme... Nebo jemu dáme ten výkonnější. A máme 7 dní, to znamená, že my bychom se mohli dostat na nějakých 65% spolehlivosti, což je lepší, než co jsme měli ty základní. Samozřejmě musíme hned přestat dělat ty gearboxy. A vrhneme se na ten motor, což 3,5% denně nám dá. Máme 7 dní, to znamená 21x7, 24,5, parádička, možná se dostaneme i k těm 70%, což by bylo skvělý. Což by bylo víc než skvělý a máme tady nový sponzora, doufám, že 3 nabídky tady máme, výborně. 1,5 milionu, nebo 9x150 tisíc plus 400, tak to je lepší. A nebo... 10x 200 plus 200. Hele, tady ten je nejlepší, pokud počítám dobře. Tady ten nám dá úplně nejvíc peněz. Takže dáme tady carne blanco na 10 závodů. Počkej, tady ten je na 9 závodů. Tady máme teda 220 tisíc za závod víceméně. A tady to se nevyšplhá na 220 tisíc za závod a tohle taky ne. Tady to je nejlepší carne, takže dáme ho tam. 200 tisíc předem, 200 tisíc za závod. Parádička, peníze se už začínají docela hrnout. No, hrnout. Dobře, to jsem trošku přepísk. Máme tady nějaký kalendáře, motor, že je hotovej, to víme. Doufám, že jsem to teda nastavil dobře, aby jsme pracovali na spolehlivosti tohohle z toho motoru. Tady risk máme malej, to zvládneme. Tak, jdeme pokračovat. A máme tu ten kontrakt, lidi, jestli nám tohle vyšlo. Jestli nám tohle vyšlo, jestli nám on půjde.
Sign. Podepíšeme místo tady Samanty. Je mi líto. Tak, continue to finances. Potvrdit. Tak, Samanto, měj se hezky a podíváme se teďko, jestli nám tenhle ten, já si nejsem jistý, jestli on je dobrý teda na performance, anebo a nebo to druhý reliability, uvidíme, když ho vyměníme. Ten je dobrý, spolehlivost na 9, on je dobrý na performance, to se nám bude hodit potom. Podíváme se potom místo Kevina. I když on se může vylepšit na 5 hvězdiček skoro, podívejte se na něj, tady ten už se moc vylepšit nemůže, ale on je dobrý teď na tu performance. On je dobrý na tu performance, takže až na to budeme pracovat potom. Vy si to jenom zkusíme, jo, tak podívejte, on je schopný tady ten udělat 2,4 za den. A tenhle 2,8, a tak to není zas tak moc, já jsem myslel, že to bude mnohem větší. Ale 2,8, ale jo, budíš, jde to. Každopádně nebudeme dělat na tomhle, budeme dělat na spolehlivosti a dáme 3,5%, oba dva jsou na tom stejně. Dáme to tady Kevinovi. A ten se vylepšuje. Tak, jdeme pokračovat. Máme tady nějaký e-mail, že máme Borise Volkova. Výborně, pokračovat. A pojedeme do Mnichova. Je to tady, vážení? Je to tady. Pit crew, řidiči, stav. Podívejte na to, sponzoři dobrý. Akorát opravdu máme headquarters mizerný a auto mizerný, ale to víme. Každopádně podíváme se na naše auto, jak jsme to, kam jsme se dostali. 63%, doufal jsem, že se dostaneme líp teda. No nevadí, určitě tenhle ten motor použijeme jako 59-53%. Vidíte, že motor je opravdu mnohem lepší. Dáme teda fit parts a mohli bychom tady to, necháme tady to je jedno, i když tady to je spolehlivější. Jasně, má to Falco. Falco má lepší věci, Falco bude mít lepší i tady motor. A tady to je na stejno, tady Falco má lepší brzdy, tohle to je na stejno a tady Falco bude mít lepší suspensions. Tak, jenomže on je potom unhappy, velice unhappy. Počkej, co kdybychom tady trošku prohodili content. Výborně, tady to jenom takhle malinko prohodíme s tím, že on bude mít o dost lepší to suspensions. Že by měl teda, doufám, že on pojede o dost líp. 12% za to, že má hrozný auto, tady ten 9%. A má velkou radost, že je na tom stejně jako Falco. Jo, dále jste říkali, abych se tady pohrál s tímhle s tím. Máme tady totiž řidiče number two. Takže tohle z toho bych měl, když na něj kliknu. Driver details. Ty lidi, já opravdu teďka nevím, jak já vylepším z nich, jak ho povýším na drivera jedničku. Kontrakt, to prostě má kontrakt na driver dvojku a zvětšit kontrakt, on nemá zájem, tady u toho má zájem, mohli bychom s ním možná udělat teda jedničku, nebo jestli tomu rozumím dobře, řidiče, ale takhle to necháme asi bejt, nebudeme tady na tom nic dělat. A nula bodů, tyjo, ale máme lepší motory, uvidíme kam se dostaneme, co ten Mnichov, jak to na tom vypadá? Tady je hodně důležitý teda akcelerace. OK. Low speed corners. A medium speed corners. Lidi, na to se ale podíváme v příští epizodě. Doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, dejte tomu palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak to změňte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.